Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 34. Čtvrtek 28. února. Milion Hitlerčíků. Před časem vyzval soud obžalobu, aby přehledně připravila soudu důvody, na jejíž základě navrhuje, aby nacistické organizace a skupiny byly prohlášeny za zločinecké. Dnes tedy, když bylo prakticky skončeno průkazní řízení o částech obžaloby, za níž odpovídá prokuratura sovětská, bude jednáno o odpovědnosti organizací. Slovo má hlavní americký prokurátor Jackson. Nejlépe bude, když jej nechám mluvit tak dlouho, dokud to snese rozsah těchto zpráv. Říkal: bezpodmínečná kapitulace Německa postavila vítěze před nové a obtížné otázky právní a správní. Byla to první kapitulace veliké, moderně organizované společnosti, takže předcházející případy a částečné zkušenosti nejsou velkou pomocí pro vedení politiky vůči poraženému. Tím, že spojenci žádali a přijali kapitulaci od celého národa, přijali i odpovědnost, v níž je obsažena povinnost spravedlivě a moudře rozlišovat mezi složkami národa, které se různí ve vztahu k politice a činům, jež vedli ke katastrofě. Toto rozlišování je smyslem ustanovení charty soudu, zmocňující tento soud, aby prohlásil organizace a skupiny za zločinecké. Pro výklad a použití tohoto prostředku je rozhodující porozuměti celému problému. Nejvážnější stránkou německé společnosti po nástupu nacistů bylo, že stát sám hrál jen docela podřízenou úlohu ve výkonu politické moci, zatímco skutečně drastickou kontrolu německé společnosti vykonávali orgány mimo vládu. Toto bylo docíleno propracovanou sítí skloubených organizací, vybraných dobrovolníků, zavázaných vykonávat ihned a bez otázek rozkazy nacistických vůdců. Tyto organizace pronikly celým německým životem. Země byla rozdělena na malé nacistické pašalíky, každý čítající asi 50 rodin, a každý ten pašalík měl uznaného stranického vůdce, stranickou policii a špehy. Ty byly seskupeny ve větší jednotky s vyššími vůdci, prováděči a špehy a představovali celou pyramidu moci, moci mimo zákon, s Führerem na špičce, nižšími stranickými funkcionáři na široké základně, jež těžce ležela na celém německém národě. Nacistický despotismus tedy nespočíval jen v těchto jednotlivých obžalovaných. Tisíce malých vůdců diktovalo, tisíce napodobenin Göringa podvádělo, tisíce Schirachů podněcovalo mládež, tisíce Saukelů dělalo otrokáře, tisíce Streicherů a Rosenbergů podpalovalo nenávist, tisíce Kaltenbrunnerů a Franků mučilo a zabíjelo, tisíce Šachtů a Špérů a Funků úřadovalo, podporovalo a financovalo toto hnutí. Nacistické hnutí bylo nepopiratelnou mocí v každém městě, na každé vesnici, v každé chalupě. Stranická moc vyrostla z těchto organizací, nejprve soupeřila a pak ovládla moc samého státu. Základním proviněním této sítě stranických organizací tudíž bylo, že jich bylo užito, aby podrobili muže z vlády a muže práva vůdcům nacistické strany. Svoboda, samospráva, bezpečnost osobní a vlastnictví musí existovat a právo je omezovat jest vyhrazeno státu a vykonáváno podle zákona. Nacisté však vytvořili soukromý donucovací systém mimo zákon a beztrestně, neboť jejich strana kontrolovala koncentrační tábory a popravčí čety
aby vynucovala soukromé stranické rozkazy a výhrůžky. Bez odpovědnosti vůči zákonu a bez obav z nějakého soudu mohli se zmocňovat majetku, zbavovat lidi svobody a dokonce brát i život. Tyto organizace měly plánovaný, vypočítaný a rozhodující podíl na barbarských výstřelcích nacistické strany. Byli tu hlavně k tomu, aby využili psychologie spodiny a ovládali davy. Velké množství lidí zúčastněných v jednom podniku vždycky působí na zmenšení pocitu odpovědnosti u jednotlivce a zvýšení jeho pocitu bezpečnosti. Nacisté byli mistry této techniky. Užívali těchto organizací, aby německému lidu představili působivé ukázky množství a moci. Použili toho k podněcování ducha davu, úmyslně nechali volný průchod populárním záštím, které roznítili, a německým ambicím, které nadmuli. Tyto organizace hlásaly a prováděly násilí a terorismus. Oni obstarávali systematické, útočné a disciplinované provádění zločinného plánu v Německu i obsazených zemích. Výkvět tohoto systému je zosobněn ve fanatickém generálu SS Ohlendorfovi, který řekl tomuto soudu beze studu a bez stopy lítosti, že osobně řídil zavraždění 90 tisíc mužů, žen a dětí. Žádný soud ještě neslyšel líčení takové vraždy ve velkém, jako je slyšel tento soud od něho a vyslyšený ho jeho druha v důstojnické hodnosti SS. Jen pouhé jejich svědectví prokázalo odpovědnost SS za vyhazování, které tato organizace uvítala a prováděla metodicky, nemilosrdně a důkladně. Zločiny, o nichž jednáme, nemají předchůdce, jednak pro otřásající počet obětí. Ale tyto zločiny jsou ještě bezpříkladnější a ještě více ohromují pro obrovský počet lidí, kteří se sjednotili, aby zločiny provedli. Všechny zábrany a všechno svědomí veliké složky německého národa byly vzaty pod pláštík těchto organizací, jejichž členové neměli nejmenšího pocitu osobní viny, když šli z extrému do extrému. Dokonce vyvinuli ducha soupeřivosti v krutosti a soutěživosti ve zločinu. Ohlendorf ze svědecké lavice obviňoval ostatní velitele SS, jejichž počet vražd převyšoval jeho výkon, že přeháněli čísla ve svých výkazech. Nebylo by žádné spravedlnosti ani moudrosti v okupační politice Německa, jestliže by byla vložena tatáž břemena na pasivní, neorganizované a neartikulované Němce jako na ty, kteří se dobrovolně a ochotně stotožnili s touto mocnou tlupou. Základním požadavkem spravedlnosti a úspěšné správy okupační, za níž mají odpovědnost čtyři státy, je odlišení organizovaných živlů od beztvárné masy Němců a rozdílné zacházení s oběma skupinami. To je základní úkol, o němž tu jednáme. Je mimo pochybnost, že by znamenalo dát základ k jádru nového nacismu, kdybychom potrestali několik málo vedoucích osobností a vynechali celou síť organizovaných těles. Jejich členové jsou zvyklí na zaběhnutý pás ústředního velení, naučili se a zdokonalili techniku jednak otevřené, jednak tajné spolupráce. Stále jsou slepě oddáni nacistickému programu, který je sice zbaven platnosti, ale není zcela opuštěn. Budou udržovat při životě nenávist a ambice, které se zvrhly v orgie zločinu, jak jsme dokázali. Tyto organizace jsou nosiči basilů, z generace dnešní přenesou na generaci příští nákazu útočné a bezohledné války.
příští válka a příští pogromy budou hřáty ve hnízděch těchto organizací naprosto určitě, jestliže necháme jejich členy s celou prestiží a vlivem bez odsouzení a potrestání. Hrozba těchto organizací vysvětne ještě nápadněji, jestliže si uvědomíme demoralizaci dnešní německé společnosti. Mnoho let uplyne, než bude možno ustavit v Německu nějakou politickou autoritu, která by nebyla neskušená a provizorní. Nebude možno zřídit stálou vládu, která by se opírala o vžitou poslušnost a tradiční úctu. Intriky, obstrukce a převraty, jichž se i staré a ustálené vlády stále obávají od spikleckých skupin, jsou skutečným a přítomným nebezpečím jakéhokoliv stálejšího sociálního řádu v Německu dnešním, ale i zítřejším. Ne všichni, ale mnoho. Hlavní prokurátor Jackson vzpomíná slov svého zahajovacího prohlášení, v němž řekl, že Spojené státy severoamerické nehodlají odsoudit celý německý národ. Ale právě tak je důležité, aby tímto mezinárodním vojenským soudem nebylo odsouzeno jen těchto 22 obžalovaných. Zlo, které spáchali, nebylo jen z jejich vůle. Úspěch jejich plánu byl zaručen teprve množstvím organizovaných Němců, jimiž jako nerovnoramenou pákou se znásobila moc vůdců. Neodsoudí-li ty soud tyto organizované spolupachatele, bude to vykládáno jako zproštění viny. A to by mělo zhoubný vliv na veřejný život nového Německa. Prokurátor se dále zabývá právnickými potížemi. Jsou tu potíže, ale nejsou nepřekonatelné. Podstata právní je stará a ve všech právních systémech uznaná. Každá vládní forma považovala za nutné vyhlásit některou organizaci za zločineckou. Ani nejsnášenlivější vláda nemůže připustit, aby se v rukou nějaké organizace nahromadila moc do té míry, aby soupeřila, překážela anebo ovládala vládu samu. Kdyby to trpěla, znamenalo by to, že dává svobodu na zničení svobody. Mírnost a snášenlivost Výmarské republiky vůči rostoucím organizacím nacistickým obsahovaly v sobě smrt německé svobody. Uvádí příklady z práva USA, Velké Británie a zastavuje se u německého práva. Jako zvlášť vhodný volí 128. článek německého trestního zákona z roku 1871, který zní takto. Členství v organizaci, jejíž existence, stanovy nebo cíle jsou drženy před vládou v tajnosti nebo v nichž je uložena poslušnost neznámým představeným nebo bezpodmínečná poslušnost představeným známým, trestá se vězením. Z ostatních německých zákonů a rozhodnutí soudních připomíná rozsudek německých soudů z 30. května 1924, jenž prohlásil celou nacistickou stranu za zločineckou organizaci. Nedostatek odvahy k provedení tohoto rozsudku způsobil, že jsme na tomto místě. Nebyl to jenom sbor vůdců strany, jenž je obžalován před tímto soudem, ale celá nacistická strana i všichni její členové. Jiná soudní rozhodnutí praví. Není rozhodující, zda členové skupiny nebo organizace souhlasili s cíly, úkoly, prostředky práce a metodami boje. Není rozhodující vnitřní stanovisko účastníků. I když neměli v úmyslu účastnit se zločinného jednání, i když měli v úmyslu zabránit mu, nemůže je to zbavit odpovědnosti vyplývající z toho, že byli jejími členy. Je zcela nesprávný názor, tvrdící, že každý může být odsouzen pro svou činnost, ale ne pro členství.
je třeba si uvědomit, že již samo členství v nacistické organizace bylo činností. To nebylo jen něco, co přišlo do rukou pokojného občana jako bankovka. A i pouhé matrikové členství mohlo pomoci hnutí přímo nadměrně. Věří někdo, že obraz Hjalmara Schachta, sedícího v první řadě nacistických stranických kongresů, ozdobeného odznaky strany, byl dán do propagačních filmů, jež jsme v této síni viděli, jen z uměleckých důvodů? Pouhé propůjčení jména tohoto významného bankéře dodalo života a vážnosti tomu pokoutnímu podniku v očích váhajícího Němce. Není rozhodující, bylo-li členství dobrovolné nebo ne. To může být důležité v jednotlivých případech. Ale pro rozhodnutí o zločineckém charakteru organizace to nemá významu. Také není rozhodující, zda jeden nebo více členů organizací nevědělo o zločinném účelu nebo metodách. Organizace může být zločinecká, i když to někteří členové nevědí. Jestliže někdo vstoupí do organizace, o níž se domníval, že to je sociální klub a ukáže se, že je to tlupa hrdlořezů a vrahů, nemůže nevědomost člena zprostit tlupu jejího zločineckého charakteru. Prokurátor vypočítává, které skupiny osob mohou být podle názoru všech prokuratur vyňaty z rozhodnutí soudu, že některá organizace je zločinecká. Z gestapa osoby, které byly zaměstnány výhradně a výlučně při kancelářských pracích, jako stenotypistky, stenografové, dále uklizečky a podobní zaměstnanci. Z vůdcovského sboru nacistické strany nelze vyloučit nikoho, zejména ne Blockaitery. Nanejvýš zaměstnance Ostgruppenleiterů, Zellenleiterů a Blockleiterů. Z organizace SA, nositele sportovních odznaků SA, skupinu domobrany, kontrolovanou SA nebo ligu pro vyšloužilce. Soud dostal 45 000 žádostí, aby pisatelé byli před tímto soudem slyšeni o kriminalitě organizací. Prokurátor soudí, že to není mnoho. Soud rozeslal 200 000 oznámení v tom směru, byla rozeslána po všech spojeneckých zajateckých táborech, vyvěšena ve všech barácích, čtena zvlášť před všemi zajatci, čtena ve všech vězeních. Každý měl právo poslat necenzurovaný dopis soudu. Kromě toho byla výzva vyhlášena nesčíslněkrát v rozhlase a ve všech německých novinách. Dopisy přišly většinou z britských a amerických internačních táborů. 12 000 z Dachau, 10 000 z Langwasser, 7,5 000 z Auerbachu, 4 000 ze Staumíle, 2,5 000 z Garmisch a několik set z každého ze zbývajících táborů. Americká prokuratura zjišťovala, z jakých příčin se rozhodlo 7,5 tisíc osob z Auerbachu napsat žádost. V Auerbachu je 16 964 příslušníků mužstva a 923 důstojníků, většinou SS. Prokuratura zjistila, že žádosti jsou napsány jen a jen v důsledku výzvy a že nebyla organizována žádná akce ze žádné strany. Všichni, kteří byli vyslechnuti, prohlašují, že neměli ani nejmenšího tušení o zločinnosti SS, jejich cílů, ba ani o zločinech SS páchaných. Většinou však nebylo účelem jejich žádosti, aby se postavili za organizaci a vystoupili před tento soud jako její obhájci, nýbrž, aby svrhli vinu ze sebe osobně. Nevědí nic, co by mohlo objasnit základní otázku, ale vědí mnoho o tom, že oni neměli nic společného s ničím, co souvisí se zločinem. Dopisy obsahují z valné části jen tvrzení, že pisatelé nic nespáchali, že pisatelé nevěděli, že pisatelé neviděli.
Jedná-li se o vyslovení rozhodnutí, že některé organizace byly zločinecké, zdá se, že někteří lekají více zkušenosti, že by mohlo být prohlášeno vinnými milion osob, než aby se lekali skutečnosti, že bylo spácháno 5 milionů vražd. Sebevětší počet rozsudků nemůže dostihnout počet zločinů. Kromě toho nelze bezpečně určit počet osob, které by vynesením rozhodnutí soudu mohly být souzeny místními soudy. Německá čísla přehánějí, protože neberou v úvahu ztráty v posledních měsících války a duplicitu členství v organizacích. Tak například téměř každý gestapák byl zároveň členem SS. V severoamerickém pásmu je asi 130 tisíc osob členů obžalovaných organizací v zajetí a nebo vazbě. Prokurátor dává vyvěsit na tabuli diagramy a pokračuje. Němců je 79 milionů. Nežalujeme všechny občany Německa. Pod tímto číslem je číslo 48 milionů. To je počet občanů Německa, kteří hlasovali při jedněch volbách pro nacismus a udrželi jej při moci. Ani proti těmto přímým podporovatelům nacismu nežádáme na soudu rozhodnutí. Další číslice je 5 milionů. To jsou členové nacistické strany. To jsou lidé, kteří přímo osobně se přihlásili a složili přísahu. Ani těchto 5 milionů občanů se nepokouší obžalovat šmahem prohlásit za členy zločinecké organizace. A mělo by se tak stát. Jenomže praktické důvody zabraňují postihnout všechny ty, kteří byli součástí spiknutí a jeho pomocníky. Zažalujeme jen skupinu jejich vůdců, počínajíc Blockeiterem. Ten měl osobní odpovědnost. Ovládal svých 50 domácností, špehoval, vyzvídal a donášel o nich. Vedl je. Žádné politické hnutí se nemůže uplatnit jinak, než když se dostane k masám. Blockeitři byli podstatnou složkou strany, protože program strany prováděli mezi širokými vrstvami a protože tyto široké vrstvy doslova terorizovaly. Ze stranických organizací vedeme žalobu jen proti SS a SA. Vynecháváme všech 20 přidružených stranických organizací. Organizace s povinným členstvím. Ať už bylo členství povinné právně nebo prakticky, například Hitlerjugend nebo Studentskou ligu, odborné organizace veřejných zaměstnanců, učitelskou organizaci, organizaci právníků nebo dobročinné organizace. Osvobodit žalované organizace by však bylo větší chybou, než osvobodit tyto 22 obžalovaných. Neboť moc těchto obžalovaných páchat zlo je již zlomena. Tato moc však pokračuje v organizacích. Nebudou-li odsouzeny, řekne si německý národ, že nic zlého neudělal a organizace třeba s pod jinými jmény zase ožijí. Osvobodit je znamenalo by říci, že nacistický režim nespáchal žádných zločinů, neboť tyto organizace stály nepopiratelně za každým bodem nacistického programu a pro jeho splnění byli všeho schopny. Britský prokurátor Sir Maxwell David Fife shrnuje do podrobností všechno, co bylo o organizaci řešeno průběhem procesu. Francouzský prokurátor Champtien de Rip připomíná francouzskou legislativu o zločineckých organizacích. Říkal, fašismus je nakažlivý, hrozí zkázou i za hranicemi země, kde vznikl. Francouzská republika čelila jeho nebezpečím zákonem z 10. ledna 1936. Sovětský hlavní prokurátor generál Rudenko vyslovuje souhlas se základními názory ostatních prokurátorů, konstatuje, že i sovětské právo zná odpovědnost jednotlivců v organizaci zločinecké
a podává výklad Charty soudu. Obhájci organizací namítají. Obhájci organizací, které mají být soudem prohlášeny za zločinecké, jsou povoláváni, aby přednesli soudu své mínění. Obhájce říšské vlády vychází ze stanoviska, že požadavek žaloby, aby 6 nacistických skupin a organizací bylo prohlášeno zločineckými jako celky, je absolutní právní novum. V rozhodnutích, jež prokurátoři uváděli, byli souzeni vždycky jen obžalovaní jednotlivci, nikdy celé organizace. Kromě toho, organizace již neexistují, byly rozpuštěny vojenskou vládou, zbyly jen jejich dřívější členové, kteří tedy jsou ve skutečnosti obžalovanými v tomto procesu pod kolektivním názvem organizací. Počet takových bývalých členů odhaduje obhájce na 2 miliony. I kdy v dalších procesech nebyli souzeni, znamenal by výrok soudu ztrátu cti pro všechny tyto dřívější členy. Obhájce nacistického vůdcovského sboru má za to, že soud tu je postaven před úkol odlišný od úkolu soudce. Soudce je povinen po slyšení určitých skutečností vynést rozsudek, na tomto mezinárodním vojenském soudu je však žádáno, aby prohlásil zločinnost určité skupiny, na základě čehož jiný soud bude vynášet rozsudky. To je úkol zákonodárce, nikoli soudce. Soud nemůže vynést rozsudek, ani slyšel obviněného. Obhájce gestapa se zabýval technickými věcmi. Ke konci však se odvážil přeci jen mluvit o gestapu. Gestapo má být činěno odpovědným za vyhlazování židů pomocí Einsatzgrupp. Ale v těchto oddílech bylo všeho všude jen 200 členů gestapa. V poměru ke 40 až 50 tisícům členům gestapa je to nepatrné procento. Gestapo nemůže být pokládáno za organizaci zločineckou zcela určitě pro činnost do roku 1939, protože vzniklo a bylo postaveno na právním základě říšském. Založil je Göring a byla to právě taková organizace jako každá kriminální policie. Skládala se z úředníků, kteří do gestapa nevstoupili dobrovolně, nýbrž byli určeni do jeho služby. Nejvýše 1% členů gestapa bylo dobrovolníků. Argumentaci bude zítra pokračováno. Jsme národ politicky nezralý. Pátek 1. března. Obhájce SA začal sentimentálně o nebezpečí urážky citu spravedlnosti. Nejvýš 2% SA byla vina či žalovanými. Pokromy v roce 1938 nevyšly z plánu v SA, ani rozkaz k ním nedali SA. Dali jej nejvyšší vůdcové strany a SA byly pouze pověřeny jeho výkonem. V době mezi lety 1921 až 1933 byly SA účastní v pouličních bojích, ale většinou obraného rázu. Ze 4 milionů na nejvýš 100 tisíc bylo ve spojení se zločiny. Je tu velké nebezpečí, že by soudcové, zejména anglosaští soudcové, použili měřítek politické úrovně svých vlastních zemí na poměry v Německu. Střídmý politický instinkt, tak charakteristický pro občany Anglie a Ameriky, zcela chybí v Německu. Jsme politicky nezraný národ. Snadno se dáme oklamat a v důsledku toho snadno pohledáme politickým svodům. Nechť toto vezme soud v úvahu, když vynese svůj výrok o dobré víře různých organizací. Vzrůst SA nastal až po nástupu nacismu k moci. Lid byl klamán také tím, že cizí státy uznávali a jednali s nacistickými představiteli Německé říše. Ale němečtí vůdcové nebyli vedoucími SA. I Göringova spojitost s SA je nepatrná. Omezila se vlastně jen na 9 měsíců v roce 1923, tedy před 23 lety. SA byly vždycky proti SS,
Byli to znepřátelení bratři. Technické potíže jsou ohromné. Německé soudy jsou přetíženy a nemohou pomoci v souzení viníků. Počítáme-li 100 000 procesů ročně, museli by členové SA čekat na předvedení k soudu celá desetiletí. Obhájce pak velmi podrobně vypočítává součástí SA, které by měly být v každém případě vyloučeny. S obzvláštní láskou mluví o NS Reiter Corps, jehož byl sám členem. Obhájce SS a SD vypočítává 16 složek SS, zdůrazňuje jejich rozdílnost a navrhuje, aby věc organizací byla vyloučena z tohoto procesu a podrobena zkoumání procesu zvláštního. Obhájce generálního štábu a OKV vychází ze stanoviska, že soud může, ale nemusí vydat prohlášení o organizacích. Dojde-li soud k názoru, že takové prohlášení by mělo nemožné, neudržitelné a nespravedlivé důsledky a následky, odmítne takové prohlášení vůbec vydat. Protože členství v organizaci by se stalo prohlášením soudu samo o sobě zločinem, protože v individuálních procesech by o otázce zločinnosti organizace už nebylo jednáno, byl by prohlášením soudu vlastně prohlášen každý člen organizace za člověka, který zločin spáchal. Vědomí o zločinnosti organizací zdá se být samozřejmě nyní, když se díváme dozadu na zločiny, které byly nyní shrnuty a zveřejněny. Tenkrát se jevily věci v Německu každému jinak. Takový zákon, který by stanovil zásadu, již má prohlásit tento soud, by nikdy nemohl projít v Anglii nebo v Americe a týkat se jejich vlastního obyvatelstva. Ve věci skupin a organizací, jež zastupuje, tvrdí, že generální štáb jako takový vůbec neexistoval, že chybí zcela dobrovolnost členství v takové skupině. Jackson odpovídá. Je těžko porozumět argumentu, odpovídá americký hlavní prokurátor Jackson, vzneseném několika obhájci, že by byla nějaká hrubá nespravedlnost, kdyby členové o něch organizací byli poškozeni na cti nebo označeni znamením hanby proto, že by organizace byly prohlášeny za zločinecké. Řekl bych, že jestliže nebyli poškozeni na cti, důkazy, které byly tomuto soudu předloženy, bude těžko možno dotknout se jich na cti pouhými slovy prohlášení. Nebyli jsme to my, kteří zbavili cti členy oněch organizací. Byly to důkazy, dokumenty, jež měly většinou značku obžalovaných, které odňaly čest členům. Ale účelem šetření v organizacích je zjistit onu část německého obyvatelstva, která aktivně pomáhala v provádění zločinů a potrestat ji. Jestliže tím budou lidé diskreditováni, pak není vina v některé z našich zemí. Bezectnost vyvěrala z činů těchto obžalovaných a všech dalších, jež válečná štěstěna odstranila z našeho dosahu. Prokurátor dále odmítá vyloučení otázky organizací z tohoto procesu, vykládá pojem dobrovolnosti a zastavuje se u otázky nevědomosti členů o tom, co se v Německu dálo. Jakým způsobem tito obžalovaní zavraždili 5 milionů Židů, vyhlašující nyní, že to neučinili? Nezavraždili je svýma rukama. Použili disciplinované, organizované, systematické síly k této práci. Nebyly to náhodně seskupení vykonovatelé, byli organizováni, řízeni a používáni. Jak mohlo být vyvražděno 5 milionů Židů v Evropě tajemstvím? Nebyly v každé z našich zemí známy německé koncentrační tábory? Vždyť to byl zcela běžný výraz v našich zemích. Německé koncentrační tábory. A nyní tady máme poslouchat, že německý lid o nich nevěděl vůbec nic?
Naši představitelé protestovali proti vraždění Židů diplomaticky a každou jinou možnou cestou. A dnes se nám tady vykládá, že to v Německu bylo tajemstvím. Jméno Gestapa bylo známo po celém světě a ani mezi obhájci není jediného muže, který by byl na smrt nezbledl, kdyby byl někdo v noci zabušil na jeho dveře a řekl, že je od Gestapa. Jméno této organizace bylo známé. Leda bychom přijali předpoklad, že v Německu samotném, tedy jediném státě na světě, bylo prapodivným tajemstvím. Je velmi obtížné, ctihodní soudcové, aby Američan poslouchal trpělivě znovu a znovu tvrzení, že máme v úmyslu potrestat smrtí nebo těžkými tresty osoby, které se dostaly do sítí organizací zcela nevinně. Kdybychom měli sebemenší úmysly nést Německem smrt, nebyli bychom se namáhali, abychom ustavili tento soud a otevřeně přednášeli důkazy. Zbyly nám ještě náboje, když Německo kapitulovalo a měli jsme dost fyzické síly, abychom byli popravili všechny, kteří byli po ruce. Spojenecké mocnosti se ve své hodině vítězství dobrovolně předložili tomuto soudu k rozhodnutí otázku zločinnosti těchto organizací. A zdá se mi tedy, že je nadužíváním trpělivosti zástupců těchto mocností, jestliže je pronášeno tvrzení, že v pozadí toho všeho je úmysl mstít se na nevinných lidech. Mám dojem, že pro ty, kteří prožili nacistický režim, je velmi těžko porozumět, s jakým váháním a sebezapřením bereme člověku život. Je pravda, že zákon Spojenecké kontrolní komise číslo 10 stanoví mezi tresty také trest smrti. A právem tak činí. Pokud vůbec lidská společnost ukládá za něco trest smrti, pak takový trest musí být uložen za některé činy, které byly spáchány tady. Zákon však pamatuje také na menší tresty. Vrácení majetku protizákonně nabitého, zbavení všech nebo některých občanských práv. Tyto tresty správně mají být uloženy členům organizací v době rekonstrukce Německa. Jinak nastane situace, že lidé, kteří se organizovali, aby vnutili nacistický program nejprve Německu a pak světu, budou mít naprosto stejná práva jako ti němečtí obyvatelé, kteří byli jejich obětí. Je povinností států, které obsadili Německo, aby rozlišili mezi těmi, kteří organizováni přivedli zemi do katastrofy a těmi, kteří pasivně nebo bezmocně stáli proti přesile. Úkolem vojenských soudů bude, aby vybírali mezi členy organizací, rozlišovali a zjišťovali. Tento soud není policejním soudem. Jeho úkolem není vcházet do všech organizačních podrobností ani soudit množství jednotlivců. Nevím, zda motorizované oddíly SS byly méně nebezpečné než nemotorizované oddíly. Řekl bych, že čím větší měli pohyblivost, tím více mohli napáchat zla. Ale to nejsou věci, jimiž se má zabývat tento soud. Neděláme si iluzi. Nepodaří se nám soudit a odsoudit všechny ty, kteří se provinili. Tím méně budeme pronásledovat nevinné. Soud se dotazuje. Když prokurátor Jackson skončil svou odpověď, dotazoval se soud na jeho mínění o otázkách, o nich si soud potřebuje udělat ještě po všech výkladech přesnější obraz. Z těchto dotazů lze soudit, že soud má v mnohých směrech odlišné mínění od žaloby a jejich zástupců v této složité právní otázce. Předseda svou první otázkou naznačuje pramen jedné složky nejistoty. Obžaloba tvrdí, že soud má jen rozhodnout o povaze organizací. Článek 11 charty však praví,
že ostatní soudy mohou nezávisle na trestu uleženém Mezinárodním vojenským soudem pro účast na zločineckých činech organizací uložit trest další. Prokurátor přiznává, že je na rozpacích, jak vyložit článek 11. Jeho smysl měl být, že osoba potrestaná za zločin individuální může nad to a vedle toho být trestána za činy vyplývající z jejího členství v organizaci prohlášené za zločineckou. Druhou otázkou vyslovuje předseda obavy, aby obecný výrok o organizaci skutečně nezasáhl nevinné. Bude jednotlivec před národním nebo jiným soudem slyšen o tom, zda znal zločinný účel organizace? Prokurátor soudí, že bude, že se však stěží soudu post prohlášení, a to prohlášení nevědomosti. Třetí a dalšími otázkami hledí předseda zjistit, zda podle prokurátora by neměl soud vyloučit některé části organizací ze svého výroku. Dvě poslední předsedovy otázky nejlépe vystihují celou věc. Říkal, může soud omezit pravomoc národních a jiných soudů tím, že by definoval pojem skupiny nebo členství? Prokurátor vyslovuje mínění, že každý soud může chránit svá usnesení proti zneužití. A poslední předsedova otázka je ještě přesnější. Myslíte, že tento soud může uložit soudu národnímu nebo jinému, aby vzal v úvahu tu nebo onu speciální obhajobu? Prokurátor soudí, že ony soudy nemohou být pod kontrolou tohoto soudu, ale že soud může formulovat své prohlášení tak, aby nepostihovalo nikoho jiného než ty, kteří v prohlášení jsou zahrnuti. Jakmile však soudy vezmou za podklad prohlášení soudu, bude tento soud mít možnost kontrolovat důsledky prohlášení. Americký soudce položil otázek 20. I francouzský soudce, který se dosud ozval jen jednou za celé přemlíčení, promluvil další úvod k několika svým otázkám. Britský prokurátor Sir David Maxwell Fife odpověděl soudu na celou řadu otázek. Nemůžeme-li zachytit argumentaci v úplnosti, je lépe, když ji nezačneme vůbec. Vybíráme proto z odpovědí britského prokurátora jenom tři poznámky. Jednu proto, že se týká Neuráta. Na otázku amerického soudce, proč obžaloba tvrdí, že říšská vláda začala být zločineckou organizací od 30. ledna 1933, když v ní tehdy byli členy jen tři nacisté, odpověděl, že bylo každému členu jasné, o co jde. Byl znám cíl. Tak jako němečtí průmyslníci přesně věděli, proč Hitlera podporují, tak to věděli i nenacističtí členové vlády. Jací to byli lidé, je vidět například na příkladu Šachta, který se stal za několik málo měsíců splnomocněncem pro válečné hospodářství a zahájil hospodářskou přípravu Německa pro válku. A totéž platí o Neurátovi. Prodal svou úctyhodnost a vážnost nacistům, aby jim pomohl za tyto hodnoty koupit mocenskou pozici v konzervativních kruzích německých a v diplomatických kruzích evropských. Na otázku, zda myslí, že člen SA, který vstoupil do SA v roce 1921 a následujícího roku vystoupil, je vinen spiknutím za účelem agresivní války, odpověděl prokurátor kladně. Muž, který vstoupil do SA v roce 1921, souhlasil s nacistickým programem a podporoval dosažení cílu tohoto programu, tedy odhození versajského diktátu, Anschluss, všechny Němce zpět do říše, což je zdvořilý výraz pro zničení Rakouska a Československa. To měl onen člověk na mysli. A třetí drobnost, i když se nás netýká, připomíná nám však mnohé. Soudce se ptá, jaká byla funkce SA po zavraždění Röhma a spol.
Prokurátor odpovídá mezi jinými. Jistě jste slyšel v rozhlase při přenosech z nacistických shromáždění řízené projevy souhlasu, nadšení a jásání. To byla také jejich činnost. Opozici už vyřídili, nyní dělali nadšené davy. Účel byl týž ovládat veřejný projev v Německu. Sovětský prokurátor odpovídá sobota 2. března. Obhájce říšské vlády prohlásil, že ustanovení charty soudů o prohlášení organizací za zločinecké je právní novum. Je to pravda do jisté míry. Takovým novým zjevem je Mezinárodní vojenský soud. Jinou novinkou je charta soudu a všechny její články. Jestliže obhájce pokládá tuto skutečnost za politováníhodnou, myslím, že by se mu mělo připomenout, z jakých příčin tato právní nova vznikla, řekl sovětský prokurátor generál Ruděnko. Byly to nacistické zločiny, které učinili nutným, aby byly nalezeny nové právní prostředky, jimiž by byla chráněna svoboda světa a lidské životy proti příštím zločinům. Kromě toho státy, které vytvořili tento soud a všechny míru milovné národy, zůstaly věrny ideálům práva a zásadám spravedlnosti. Proto také bude uložena osobní odpovědnost za účast ve zločineckých organizacích jen tehdy, když bude zjištěna osobní vina. Tuto osobní odpovědnost postaví najisto národní soudy. Bylo to řečeno, že některé organizace SS neměly zločinné cíle a úmysly. A tady vzniká velká potíž. Jak najít v rámci SS neutrální složky? Obhájce SS jmenoval organizaci pro vědecký výcvik psů v rámci SS, tedy složku připomínající sdružení obecně užitečná. Ale najednou vysvětne, že vědečtí cvičitelé psů naučili záměrně psy útočit na lidi a trhat oběti na kusy. Myslíte, že je možno vyloučit ze soudu cvičitele těchto psů? Jiná vědecká instituce v Gdaňsku vyráběla mýdlo z lidského tuku. Možná, že by výrobci mýdla také měli být vyloučeni z pojmu zločinecké organizace. Prokurátor se vyslovuje proti tomu, aby otázka organizací byla vyloučena z tohoto procesu a projednávána zvlášť. Je naší povinností vynaložit všechno úsilí, aby zločinný systém, řízený a prováděný nacistickými organizacemi, byl zcela rozdrcen. Zločiny hitlerovců nemají hranic, přesto však nejsme zaslepeni nenávistí a nemáme v úmyslu strestat celý německý národ. Také se však nedáme odvrátit od svého úkolu spravedlnosti, jehož cílem je zabránit, aby byly spáchány nové takové zločiny. Mezi otázkami, které položil americký soudce sovětskému prokurátorovi, byl také dotaz o SA po Rémově zavraždění. Prokurátor odpovídá, že po té době SA páchali tytéž zločiny jako ostatní organizace strany. Na potvrzení toho uvádí, že SA hráli velkou úlohu při zmocnění se sudetského území. A ve všech dalších událostech, ve zločinech proti Židům, zločinech na obsazených území v Československu a jiných zemích, měli SA svou nezadatelnou účast. Vážení přátelé, to bylo dnešní čtení na pokračování z knihy Rostislava Kocourka Svět žaluje v Norimberku. V neděli budeme pokračovat už v poslední části tohoto čtení na pokračování, při které dodám ještě pár dalších faktů, které v této knize uvedeny nebyly. Zatím si pustíme do 18. hodiny několik příjemnějších písniček.
18 hodin předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia, abych se k vám vrátil v 19 hodin s poslancem SPD Radovanem Víchem v otázkách vojenství, například v otázce průjezdu konvoje vojsk Spojených států amerických naším územím a chování jejich příslušníků. Ale to až v 19 hodin. Takže do 19. hodiny se s vámi loučím a těch zmíněvaných pár písniček.